First round. Quick.
ten bok z dálky, pojď blíž. Official warning, okay? Anet, to dvojka. Tak. Silná. Tak slovem. Tak dělej, Anet, to je tretí. No. Minuta, šlapej. Minuta, Anet, jo? Nic, nic, to je nic. Dělej, naskočí ho tam taky ze zadní. Dělej, ty to umíš. Dělám, dělám. Pojď, pojď, pojď. Hej, já ještě, pojď, dělej. Ta zadní, Anet, naťukej tam, bám, a jeden. Pojď, pojď, pojď. Dvojka a koleno, no, pojď. Stojí čas. Dáme levou prdlo, levou prdlo. Vypravilo. Dá. Pojď, pojď, pojď. Pojď, udělej závěr, pojď, dělej. Pravě, pravě, pravě. Pojď, pojď, Anetko, pojď. Dáme, dáme. Dáme, dáme. Pojď, hej, a ještě, a noha. A noha. Winner 3-2-0. Blue ball man. Zase nás okradli. To už vám to právě jak míně.